Ahoj, vítejte u nového videa, konečně jsem se trošku vykurírovala a můžu natáčet. Občas se mě ještě hůř mluví, jak mám tu rýmu, takže pokud budu trošku huhlat, prosím, omluvte mě. S dalším videem už se to bude určitě lepšit a lepšit. Dneska tady máme nákupy a novinky za prosinec, mám tady dneska jenom dekorativní kosmetiku. Protože toho mám fakt strašně moc, takže jsem to teda rozdělila na dva díly a jdeme na to. Začneme úplně asi těma nejlepšíma věcma, který tady mám. A první z nich je tato řasinka, která se jmenuje Volume Million Lashes Feline od L'Oréal. A je naprosto, ale naprosto dokonalá. Ona ty řasy rozčeše, prodlouží, zahustí, máte jich fakt prostě milion, protože to máte fakt jednu řasu vedle druhý. A nádherně drží. Jak se ráno namalujete, tak pak večer jdete odličovat a ty řasy vypadají pořád stejně. Vůbec se nedrolí, nemizí z těch řas, prostě dokonalá. Tohle je podle mě řasinkový objev roku. Další úžasnou věc, tady mám tuhletu paletu, která se jmenuje In the Balm of Your Hand. Dostala jsem ji k Vánocům, já jsem si ji přála, Ježíšek mě vyslyšel a je dokonalá, je naprosto dokonalá. Protože ona je složená jakoby z největších bestsellerů firmy The Balm. Takže tady je třeba tenhle ten Mary Luminizer, že jo, rozjasňováč, pak jsou tady různý stíny, tady jsou tvářenky, tady je ten bronzer. Musím ho vymáčknout. Tady jsou ještě dva lesky, které jsou taky super hezky vydržej. Jsou tak akorát pigmentovaný, že to je něco mezi rtěnkou a leskem, že to není úplně třeba ta červená, že byste vypadali prostě jak když máte úplně červenou rtěnku, to ne. Ale je to úplně super, takže jako pokud chcete třeba něco od The Balm, tak tohle to vám rozhodně doporučuju. Další vánoční dárek je Coeva paletka Love is a Story. Krásná. Taky krásná, taky jsem si ji přála, taky mě Ježíšek vyslyšel, takže děkuji Ježíšku. A tato paletka se mě líbila, protože je taková barevná. Těch nude paletek mám pár a mě to zase potom jakoby tolik nebaví. Já furt říkám dneska jakoby, že jo, omlouvám se. Mě to tolik nebaví se líčit pořád s těma nude odstínama, já mám ráda, když pod do toho můžu zakomponovat nějakou barvičku. Tady ty stíny jsou takový, že některý prášejí víc, některý neprášejí vůbec, některý jsou méně pigmentovaný, některý jsou úplně luxusně pigmentovaný, takže je to taková každý pes jiná ves, ale celkově si myslím, že ta paletka je dobrá a za ty prachy úplně v pohodě a myslím si, že tohle to není úplně poslední paletka od CV, kterou mám. Poslední paletku, kterou tady máme, je Redemption Palette Essential Day Tonight od Makeup Revolution London. Já jsem teďka s nimi navázala spolupráci, takže tady mám pár věcí. Já se tady asi o tom nebudu úplně moc rozkecávat, nebudu to moc rozpitvávat, protože potom na to budu natáčet samostatný video, samostatnou recenzi, ale už jak jsem říkala o té paletce od Coevy, tak proto jsem si vybrala i tuhletu, protože je taková barevnější a mě se prostě hrozně líbila. Další věc od Makeup Revolution London je tohleto konturovací trio. Pokud mě sledujete dlouho, tak víte, že já už jsem ho jednou měla a naprosto jsem ho milovala, zbožňovala, ale pak se stala taková nemilá věc, že mi to spadlo a rozbil se mě ten bronzer, což mě docela fakt mrzelo. Občas jsem pak používala ten rozjasňovač nebo tu tvářenku, ale furt jsem nějak nebyla schopná si to trio koupit znova, takže teďka, když jsem si mohla vybrat pár věcí od nich, tak jsem si rovnou vybrala tohleto trio a miluju ho, miluju ho. Tak, rozbilo se to nebo ne? Tak, si můžete jen tak v duchu uzavírat sásky, já doufám, že ne. Takže to, co vydrželo, je matná tvářenka The Matte Blush od Makeup Revolution London v odstínu Billowed. A já nevím, má to takový zvláštní, jo, teďka to je vidět. Já ty matné tvářenky, nejsem úplně milovník matných tvářenek a tahle to mně přijde, že trošičku tak jako flekatý, jo, že vám neudělá tu tvářenku takovou jako vžum krásnou, jako úplně jako dokonalou, ale že tam jsou takový zvláštní fleky. No, nemám ji úplně ještě prozkoušenou, nechci tedy dělat nějaký ukvapený závěry, abych vám řekla, že je k ničemu, bude na to ta samostatná recenze a tam už ji budu mít opravdu pořádně prozkoušenou. Další takovou tvářenku tady mám od firmy Freedom, což je vlastně taková ségra Makeup Revolution London a mám tady tuto tvářenku, která má takový ten hezký relief, gepard, leopard, tygr. Nějaký taky to zvířátko. Oni to teda prodávají jako rozjasňovač, což si nemyslím, že je úplně pravda. Je to spíš taková tvářenka, ale uvidíme, co si vymyslím, taky to bude v recenzi.
Další věc od Freedom, tady mám tenhle ten primer. A ten teda musím říct, ten teďka už testuju asi týden, co se tak jako maluju, ne úplně v kuse, protože se nemaluju úplně každý den, když jsem doma, ale tohle to mně přijde, že to funguje. Nemyslím si teda, že by to úplně matovalo, že bych se potom tolik neleskla, ale ten make-up mě rozhodně drží víc a díl, takže tohle to za mě zatím jo. Pak tady mám od Freedom ještě make-up, je to Pro Matte Longwear Foundation v odstínu 06, já už to vidím. A tenhle ten make-up je takový, že nemá moc vysoký, velký krytí, což já teďka docela potřebuju s těma mýma všema baděrama, ale na druhou stranu krásně vám vyzmizíkuje pory, takže zatím to je takový půl na půl, uvidíme, co bude dál. Poslední věc od Freedom je tenhle ten stín, který se brutálně leskne. Ono se to celý dneska hrozně leskne, já se omlouvám, ono je nějaký divný světlo. Je to odstín Smolder 214, Smolder, něco takovýho. A ten stín je krásný, krásně pigmentovaný se šimrem, ten odstín se mě strašně líbí, tak uvidíme nějaký líčení s ním, musím vymyslet. Pak tady mám dvě rtinky, první je teda ta taková ta obyčejná od Essence, která je v odstínu 03 Come Naturally, to mám dneska i na těch a je to taková ta studená nude tělová, pro mě naprosto dokonalá, s trošku s nádechem do fialova a já tyhle ty rtinky naprosto zbožňuju, celkově od Essence rtinky za pár korun a udělají vám úplně superovou službu. Nedržej celý den, ale prostě když ji máte v kapse, v bundě, někam jdete, přišmedláte si pusu každou chvíli, naprosto v pohodě. Druhá rtinka je od Rimmelu a je to odstín 070 Airy Fairy a je to taky taková nude a ta není tolik do fialová, je taková světlejší, obsahuje i maličko takový jemňoučký šimr, ale taky jsem s tím naprosto nadšená. Rtinky od Rimmelu mám taky celkově ráda, o tom už jsem mluvila v nějakých top produktech, protože mě ty rtinky od Rimmelu přijdou, že fakt hezky držej. A taky jsou za pár korun. Aby vám ale držely rtěnky, i který normálně nedržej, tak si stačí koupit lip coat. Normálně si nanesete rtěnku, vysušíte ji trošku kapesníčkem a nanesete to na ten lip coat. Ono to má takovej trošku alkoholový zápach, nebudu říkat, že ne, ale výdržte rtěnky to opravdu prodlouží. Na tenhle lip coat bych chtěla dělat samostatné video, takové časozběrné video od rána do večera s rtěnkou a s lip coatem, tak uvidíme. Jelikož tady byla přes Vánoce sékra, tak mě přivezla dvě věci od Kika. A první věc je tato nádherná tvářenka, do které jsem se naprosto zamilovala. Je to přesně ten odstín, který se hodí ke všemu vždycky a když nevíte, co by, tak prostě sáhnete po tomhletom. Je to odstín 02 Fairy Moth a jak říkám, já ji prostě naprosto miluju a používám ji teďka docela často. Další věc od Kiko je tenhle ten CC Blur, ono se to hrozně leskne, já ještě natáčím na jiný foťák než normálně, takže to je zase taková trošku jiná kvalita. Ale tenhle ten CC Blur je vlastně takový primer. Ono vám to má vlastně jakoby zdokonalit tu pleť, něco jako dělá, myslím, že L'Oreal, taky se to jmenuje nějak Blur. A tohle to je na stejný brdo a já to používám jako primer, protože to je samozřejmě založený na silikonové bázi, takže vám to krásně vyhladí tu pleť a když na to potom dáte make-up, tak to máte fakt jako primer. Sekra mi pak přivezla ještě tenhle ten korektor, to už je takový ikonický korektor, který si vozejí všichni ze zahraničí. Já už mám druhý odstín, předtím si nějaký tmavý, tohle to je světloučký, light. Já si z toho teda vždycky dávám pryč to houbičku, protože to je takový to semeniště bakterií, ale jinak tenhle ten korektor je naprosto dokonalý a pokud pojedete někam do zahraničí, tak se ho určitě kupte, protože on krásně kreje, rozjasní a dělá fakt takovou úplně photoshopovou pleť. Pak tady mám dva make-upy, jeden je tenhle ten Match Perfection od Rimmelu, taková ta klasika, mluví o něm všichni. Já teda musím říct, že mě moc nevyhovuje. Mně přijde, že mě fakt stejká, ale zkusím to ještě s různýma primerama, s různýma bázema, ale jako zatím za mě teda tohleto na moji smíšenou až mastnou pleť nic moc. Druhý make-up je tenhle ten True Match od L'Orealu. Já ho mám docela tmavým odstínu, protože ho mám na testování a dodavatel bohužel poslal jenom tyhle ty tmavý. Takže jsem ho zkoušela, když jsem si dávala samoopalovací pěnu a ještě ho budu testovat a bude na něj potom samostatný video na Vivantissim kanále. Od Makeup Revolution London, tady pak mám ještě tuhle tu tušku, je to takováhle krásně modroučka, úplně krásně modrá tuška. Tu jsem ještě neskoušela, tak uvidím, jak obstojí. A poslední tři věci tady mám od e-shopu Norma Zlín. Mám tady dvě řasenky, které mě poslali do toho souboje řasenek. První je tam Stance Carol, Curling Mascara a potom Jenny Lane.
Obě ty řasenky nejsou špatný, ale není to nic, z čeho bych byla úplně nadšená. Obě mě přijdou takový, že bych je třeba koupila ségře, která chodí do školy a nemůže mít prostě takovýhle řasy, která potřebuje takový trošku přirozenější efekt, anebo pro někoho, kdo prostě ten přirozenější efekt má rád. Obě tyhle ty řasenky uvidíte v souboji řasenek. A úplně poslední věc, kterou tady mám, je tuška na obočí od Jordany. Je to Jordana Easy Brow v odstínu 01 Brunette. A je to tato klasická vysouvací tuška, taková hnědá. Je ve studenějším odstínu, ale na mě by potřebovala být ještě studenější. Na mě má pořád trošku zrzavější podtón a já bych potřebovala úplně nějakou studenou. Musím se podívat po Katry tušce, kterou si všichni strašně chválej a říkají, že je opravdu studená, takže ta si myslím, že bude příští měsíc v nákupech. Ale jinak teda ta tuška hezky drží, má i tenhle ten kartáček, takže za mě tohle to jo. Všechno budete mít nalinkovaný dole pod videem. Napište mě, jakou krásnou kosmetiku dekorativní jste dostali k Vánocům, z čeho máte úplně největší radost. A já se zase budu těšit u dalšího videa a příští video bude novinky a nákupy za prosinec z pečující kosmetiky, protože tam jsou taky krásné věci a je toho taky hromada. Tak já se budu těšit, tak zatím.